Dobře. Takže my jsme v průběhu této přednášky několikrát narazili na různé křivkové plošné integrály. Když jsme třeba počítali tok pole přes nějaké krychličky, tak jsme dospěli k dvojrozměrné, trojrozměrné integrálům a tak dál. Čili teď si v tom uděláme trošičku jasno a začneme křivkovými integrály. A křivkový integrál znamená, že nasčítávám nějakou veličinu podél křivky. Může to být samozřejmě veličina jak skalární, f, t, rho a tak dál, tak vektorová, k, v, e a tak dál. Tu křivku rozsekám na mnoho elementů. Budeme ji značit gamma. A ty elementy můžeme chápat jak jako skalárně, že nám půjde pouze o velikost toho elementu, anebo vektorově, že nám půjde o směr toho elementu. Čili můžeme jak skalární, tak vektorový element mít. A klíčem k úspěchu při budování takovýchto integrálů je umět tu křivku parametrizovat. Čili vytvořit takový zápis křivky, že ta křivka bude daná jako x je funkcí nějakého parametru, y je funkcí nějakého parametru u, z je funkcí nějakého parametru u, a z této parametrizace, když tam dosadíte U1, tak dostanete ten počáteční bod. A když tam dosadíte U2, tak dostanete ten koncový bod křivky. Čili ten parametr se vám pohybuje podél té křivky. V okamžiku, kdy se vám to podaří sparametrizovat tu křivku, což se vám podaří vždycky, tak když bude úplně nejhůř, tak za ten parametr prohlásíte přímo x a je to sparametrizovaný. Jo? Tam se něco stalo? Aha. Takže takovou tu parametrizaci můžete udělat vždycky. Příklad, budete mít parabolu, y rovná se x na druhou, no, tak můžeme rovnou napsat x rovná se u, y je u na druhou, z rovná se nule a parametrizace je hotová. Jo, ale ne vždy je výhodný to x totožnit s parametrem. Můžeme najít lepší parametrizace samozřejmě. A příklad jiný. X na druhou plus y na druhou je r na druhou rovinná křivka. No tak můžu mít x rovná se u a teďko budu mít y rovná se odmocnina r na druhou méně x na druhou. A teďko budu muset nějak řešit plus, minus, v který části je to plus, v který je to minus a bude to zbytečně složitý, tato parametrizace. Jednodušší parametrizace je x rovná se r cosinus u, y rovná se r sinus u, u je od nuly do 2π. Jo, či ta parametrizace tím xem není vždycky úplně ideální, protože může být zbytečně komplikovaná, jsou lepší parametrizace, ale když vás nenapadne dobrá parametrizace, no tak vždycky to x můžete stotožnit s u a nějakou parametrizaci prostě máte. A jak my uděláme tedy skalární a vektorový element, tak skalární element spočítám jako odmocnina z dx na druhou plus dy na druhou plus dz na druhou. Takže nezbývá, než udělat diferenciály. Dx, to je dx podle u, du, to celý na druhou, diferenciál y, dy podle du, du,
to celé na druhou plus dy podle dz. Dz to celé na druhou. No a když to trošičku zjednoduším, tak tady je derivace x podle toho parametru, tady je derivace y podle toho parametru, tady je derivace z, byť to nevypadá. No a... Aha, já jsem to tady zmršil úplně celý. Dz podle du, du na druhou, to du vytkneme ven. A máme skalární element křivky. Čili stačí zderivovat ten předpis podle toho parametru a všechno to dát na druhou a sečíst. A máte element křivky. Skalární element křivky. Pokud ta parametrizace bude dělaná přímo tím x, speciálně x je parametr u, u je rovnoproměné x, no tak dx podle dx bude jednička a je-li to parametrizováno tím x, tak to dl bude odmocněna 1 plus y s čárkou na druhou plus z s čárkou na druhou dx, jo, to u je totožněno s x. Čili je-li ta parametrizace tak jednoduchá, že u a x je stejný, tak se nám ten skalární element takhle dramaticky zjednoduší. A je-li to 2D křivka, tak ten skalární element bude jenom 1 plus y s čárkou na druhou dx. Ale nicméně to jsou oboje speciální případy. Obecně ten skalární element je dán derivací x podle parametru na druhou plus derivace y podle parametru na druhou plus derivace z podle parametru na druhou diferenciál parametru. Tak, to je skalární element. A teďko vektorový element, to je to samý. Takže vektorový element, to bude vektor dx, dy, dz. No a udělám úplně totéž, diferenciál z x, to je dx podle du, du, s y, d, y podle d, u, d, u, z, z, d, z podle d, u, d, u, což je x s čárkou, y s čárkou, z s čárkou, d, u. Čili takhle vypadá vektorový element. Čili d, l je r s čárkou, d, u. Celý ten zápis té křivky můžu ještě zjednodušit, že gamma je dáno předpisem R rovná se R od U. Jo, takhle je to parametrický zadání rozepsaný po složkách x, y, z. A takto je to parametrický zadání zapsáno kompaktně. Celý R je funkcí toho parametru u. Pokud teda máme parametrizaci křivky, tak vždycky nějak dokážeme najít skalární i vektorový element, což je klíčem k úspěchu. A můžeme zavést dva typy integrálů. A to je křivkový integrál prvního a druhého druhu. Takže křivkový integrál prvního druhu znamená, že podle té křivky nasčítávám nějaký skalární pole. Integrál fx dl podél křivky gamma. Může to být třeba nylonový vlákno, který je různě nabitý. To F je hustota, lineární hustota náboje
a vy ten náboj posčítáváte podle toho vlákna, abyste zjistili, kolik je celkový náboj. Může to být znova nylonový vlákno, který má různý průřez a vy budete nasčítávat jeho hmotu a tohle bude délková hustota. Jo, to jsou význam integrálu prvního druhu. Skalární pole nasčítávám podél křivky. No a když to F položíte rovno jedný a budete nasčítávat jenom integrál DL, tak dostanete délku křivky. Jo, posčítáte všechny ty elementy a máte délku křivky. Jak takovéhle integrály počítat? Prosím, sparametrizuji tu křivku a tu sparametrizovanou křivku musím dosadit jak do toho DL, tak do toho pole. Nesmím vynechat. Všude musím to x nahradit tou křivkou. A tím se mi ten integrál převede na normální obyčejný Riemannův integrál přes ten parametr U. Či to je způsob, jak ho vypočítat. Ale nesmíte nikdy zapomenout, že vám tam nikdy nesmí zůstat na odset nějaký x, y, z. Jo, to všechno musíte dosadit z té parametrizace té křivky. Ať v tom integrandu, tak v tom diferenciálu. Všechno musíte dosadit ty parametrizaci. Pak máme křivkový integrál druhého druhu. I2. To nasčítáváme vektorové pole ve skalárním součinu s vektorovým elementem křivky. Čili to je křivkový integrál druhého druhu. Jak se takováhle věc provádí? Ono to vypadá divně. Tak za prvý si uvědomte, že výsledkem je číslo. Skalární součin velikost jednoho, velikost druhého krát kosinu sevřeného úhlu. A nebo první s prvním plus druhý s druhým plus třetí se třetím. Čili výsledkem té integrace je číslo. To je první věc. A proč je tam ten skalární součin? No protože počítáme vlastně vždycky projekci toho vektoru do směru té křivky, že jo? Protože to jde s kosínem. Takže když máte nějakou takovou křivku, tak z toho pole K vždycky vezmete tuto část. Čiže nasčítáváte vlastně projekci do směru křivky, což je nesmírně ve fyzice výhodný, takhle je definována třeba mechanická práce. To je projekce síly do dráhy, po který ten vozík tlačím. Nebo elektrický napětí. To je projekce elektrického vektoru do dráhy, po který pohybuju s nábojem. Čili tohle je velice, velice užitečný. No a jak to budeme počítat? No musíme si uvědomit, že to I2 je tedy integrál KXR dx plus kyr dy plus kzr dz. Byl tam skalární součin. Takže první s prvním, druhý se druhou, třetí se třetím. No a teď tam musím dosadit tu parametrizaci té křivky. Ta křivka je parametrizovaná, že r se rovná funkcí u. Tímto u nacpeme do argumentů těch polí. No a to DL, to víme, že je x s čárkou, y s čárkou, z s čárkou, DU, kde derivace jsou podle toho parametru. Čili opět postup naprosto identický s křivkovým integrálem prvního druhu. Do všech výskytů x, y, z nacpeme tu parametrizaci. Tím celou integraci převedeme na integraci přes jediný parametr U a je to normální Riemannův integrál od U1 do U2. Či s oběma těmi integrály lze zacházet velmi, velmi snadno. Já vám na to ukážu tři příklady. Dva na integrál prvního druhu, jeden na integrál druhého druhu, abyste viděli, jak se takové integrály počítají. A přejdeme k integrálům složitějším potom. Příklad první bude
Určete délku sinusovky. Tak to je naše křivka gamma. X, y, gamma. No, parametrické zadání. Mě asi nenapadá nic jednoduššího, než to x ztotožnit s u. A y se teda bude rovnat sinus u. Takže vlastně zůstanu u toho původního zápisu y je sinus x, protože x a u je totéž. Takže tahle ta parametrizace je ta nejtriviálnější možná. A my potřebujeme spočítat skalární element, což je odmocnina z dx na druhou plus dy na druhou. No, x se rovná x, takže tam bude 1. Nebo tam necháme dx na druhou plus y s čárkou na druhou, dx na druhou, odmocnina 1 plus y s čárkou na druhou, dx. Jo, to dy je dy podle parametru, podle dx krát dx, čili y s čárkou dx. Takže to je vlastně klasický vzoreček pro délku křivky. Je integrál odmocnina 1 plus y s čárkou na druhou dx. No a v našem případě to x, ten parametr, bude probíhat od 0 do 2 pi. Máme zjistit délku celé sinusovky. No a teď je úkol tam všude dosadit parametrizaci. No tak za dx nic dosazovat nemusím, protože x samo je tím parametrem, to už je vyřešený. No tak za y dosadím. No tak derivace y, derivace sinu je kosinus. Takže L se rovná integrál od 0 do 2 pi odmocnina 1 plus kosinus na druhou x dx. Celou věc jsme převedli na Riemannovský integrál, což se vám stane vždycky u integrálu prvního i druhého druhu. Bohužel, on se tomu říká obloukové integrály, arc integrals, naprostá většina, 99,9% těch integrálů není řešitelných analyticky. Takže buď to musíte udělat rozvoje do řád, nebo nějaký numerický metody, nahradit to lichoběžníky, ale asi nejjednodušší metoda je to spočítat přímo na webu. A teď mi někdo říkal, co mám udělat. Zavřít, zhasnout. Tak. Takže ve skriptu tu adresu máte napsanou tvůrci matematiky. Nechali jakousi online verzi, no ono to snad to drží, na kterou se připojíte přes www.wolframalpha.com, kde napíšete integrál, který chcete spočítat, a ono vám ho to se pokusí spočítat analyticky, když to nepůjde, tak ho to spočítá numericky, ale v každém případě se doberete nějakému výsledku. No a buď to musíte umět ty příkazy matematiky, a to je jedna možnost, ono je to velice, velice tvárný, víceméně, jak tam napíšete cokoliv, tak to zkousne. A když ty příkazy matematiky nevíte, tak zkusíte anglicky prostě nějak napsat integrate. A ono už vám to nabízí, co dá. Integrate, tak co asi, tadyhle SQRT. Teď nevím, kde mám závorky. Kulatý na tom, ať to... Ne. Taky ne. 9.
Tahle klávesnice nemá kulatou závorku. Ne. Jo, že bych tam, že to mi začne integrovat to, co jsem nechtěl samozřejmě. 1 plus kosinus, no a jsem ve stejné situaci, potřebuji udělat závorku kulatou, kterou tady nemám. No nejsou, to jsem zkoušel samozřejmě. Tak, na druhou to bude další proces, ještě najít střížku. Je tam. Takže to bychom měli, teď jestli napíšete dx nebo nenapíšete, to je úplně jedno, to je zkousnutelný. From 0 to 2 pi, nějaký mezery, nebo toto všechno je si dobrý. A výsledek je 7,6404. Jo, čili takhle se doberete výsledků u těchto z těch obloukových integrálů nebo u jakýchkoliv integrálů celkem snadno. Je to online, je to zadara do nějaký doby výpočetní. To, co se tady děje, prosím vás, to není obrázek té funkce, jejíž délku hledáte, ale obrázek toho odmocnina z 1 plus kosinus na druhou x samozřejmě od toho integrandu. Tak, pojďme dál. Tak, teďko, co mám dělat? Tady otevřít, jo, je tady otevřít světlo. Tak, pojďme na další příklad. San Francisco je takový krásný most, říká se mu Golden Gate. A tady to takhle visí na lanech. Rozpětí mezi těma věžema je 1280 metrů. A takhle od nejnižšího bodu po nejvyšší je to 152 metrů a naším úkolem bude zjistit dílku toho lana mezi těma věžema. Jo? To lano je samozřejmě delší, protože pak pokračuje tady dál. Nám půjde jenom, já ten úsek vybarvím, jenom o dílku této části. Tak, první musíme nějak vymyslet tu křivku, takže lano se většinou propne zhruba do tvaru řetězovky, což je kosinus hyperbolický x, což je asi dobrá křivka, která má nějaký takovýhle tvar. Bohužel teda prochází jedničkou, že jo. Takže to je první vada. Já bych chtěl ten souřadnicový systém mít takhle. Takže odečteme od toho kosínu z hyperbolického jedničku, tím jsme to posunuli do počátku. Jo? Takže už nám bude... Takže jedním bodem jsme se chytli, to je tenhle ten bod. Ještě se musíme chytnout na těch pilířích. A tady je další věc, že už jsme se bavili o tom někde, že matematika nepřipouští, aby argumenty funkcí byly rozměrové veličiny. X máte v metrech, že jo? Takže to nemůže být. Že vy musíte to nějak zbezrozměrnit. A to je vlastně vaše volba. Volba
souřadnic, volba jednotek, je úplně jedno, jestli to zbezrozměníte pomocí toho háčka nebo pomocí toho Lka. Na výsledku to nebude mít žádný vliv. Jo? Takže já to třeba zbezrozměním pomocí toho L. Takže budu brát takovouhle křivku. Ale můžete si pak vyzkoušet, že když to zbezrozměníte tím háčkem, že výsledek je stejný potom. Jo? Na délka lana vám nemůže záviset na tom, jaký jednotky použijete pro měření dílky. Já jsem pro měření dílky použil to L-ko. No a samozřejmě tady bude teda nějaká amplituda, kterou musím spočítat tak, abych se trefil do těchto z těch vrcholových bodů. Čili to A se rovná otazník. Tak jak to spočítám? Y v plus minus L půl mě musí dát tu výšku H, takže z toho mě plyne hodnota konstanty A. Jo, když s X půjdu do plus L půl nebo do minus L půl, tak se s Y dostanu do té výšky H. No, což znamená v tom mém předpisu, že Y se stane H, je A krát CH L půl lomeno L plus minus bez jedný. Kosinus hyperbolicky je sudá funkce, takže na plus minus nezáleží. Lka se mi zkrátí. Takže H je A krát kosinus hyperbolický jedné poloviny bez jedný. Všimněte si, že argument matematický funkce je skutečně bezrozměrný. Co bychom dělali s kosinem hyperbolickým metru? To bychom těžko jako dělali. Či musí to být bezrozměrný, proto tam bylo. Takže moje amplituda A se rovná H lomeno CH jedné poloviny bez jedný. A já jsem si to předpočítal, abych tady nemusel předvádět, že umím dosadit. Takže vyjde to 1190,98 metrů. No a teďko délka lana bude integrál odmocněna 1 plus y s čárkou na druhou d dx. Za parametr vezmu to x. X běhá od méně L půl do L půl. Takže jde jenom o toto zderivovat a dosadit tam. Takže délka lana je integrál od méně L půl do L půl odmocněna 1 plus. A teď budu derivovat tuto závislost. Tak derivace A krát 1 je 0, derivace A krát kosinus hyperbolický je A krát sinus hyperbolický a derivace toho vnitřku mě ven vyhodí 1 lomeno L. Takže tady dostaneme A lomeno L. Derivace kosinus hyperbolického je sinus hyperbolický x, to celý x ku L, to celý na druhou d x. A poslední věc, kterou udělám, že se mi nebude líbit tady v tom argumentu tohle složitý x ku L, takže udělám substituci xi rovná se x ku L, čímž se mi integrál razantně zjednoduší. Délka lana. Tak, když dám xi je x ku L, tak když x bylo rovno L půl, tak xi je jedna polovina. Čili integrace bude od méně jedné poloviny do plus jedné poloviny. Odmocněna 1 plus, teď tady je to A ku L na druhou,
SH na druhou x d xi, d xi. Ale pozor, to dx je rovno l krát dxi. Takže to l se vám dostane před to. A je to přesně, jak to má být, že délka lana je odvozená z té jednotky, kterou jste si zvolili. To jsem si zvolil za jednotku délky. A tohle je jakýsi form faktor, který mi to přenásobí a udělá mi, okolik to lano je delší než to l. Jo? No a tenhle integrál je zase triviální z pohledu matematiky, ale z hlediska jeho řešitelnosti je to složitá záležitost, že opět se to naťuká do toho Wolframu a je hotovo a dostanete výsledek. Nevím, jestli mám předvádět, že to tam umím naťukat, zase budu hledat kulatý závorky. Moc se mi nechce. Napíšu výsledek. Zkuste si to doma sami. To A ku L na druhou vyjde žádná celá 8672. Je to opět bezrozměrný. Dílka musí být všechno bezrozměrný, že jo? Dílkou. No a to tam přeťukáte a dostanete výsledek. To L je 1280 metrů a výsledek je 1327 metrů. Což je správný výsledek. Můžete si to doma zkusit, že tu křivku budete parametrizovat jinak, teda ne parametrizovat, budete délkové jednotky odvozovat od té výšky h, takže tady budete mít x ku h, pak vám vyjde ale jiná ta konstanta a, jiná ta integrace, ale výsledek bude stejný samozřejmě. Tak. Takže půjdeme dál. No analogicky můžete počítat délky libovolné křivky, je to pořád to samé. Sparametrizuji, dosadím, objeví se tam ta hnusná odmocnina, což vede většinu na různý eliptický integrály a složitý věci, ale můžete je vypočítat numericky na Wolfram Alpha, anebo pokud máte nainstalovanou matematiku nebo MATLAB, tak je to bez problému taky. No a zbývá nám nějaký příklad na integraci z vektorového pole, čili příklad třetí. Budete, jo, jakou já jsem tady měl křivku. Jasně, jasně. Takže takovýhle příklad. Budete mít pohyb v potenciálním poli, který je jedna polovina kr na druhou a máte zjistit vykonanou práci mezi bodem A, který má souřadnice A 0 a bodem B, který má souřadnice 0B. Či jeden ten bod je na ose x, druhý je na ose y. Co to je za pohyb? A cíl teda je spočítat i2 se nám rovná integrál FDL, čili vykonanou práci, po křivce gamma. A ta křivka gamma je tahle ta křivka. Přesunu to tělísko z bodu A do bodu B a chci zjistit vykonanou práci v takovémhle poli. Tak první věc je to, kdo jste chodili minulý semestr na statistiku, tak víte, že ty diferenciální formy mohou být integrovatelné nebo ne. Tady to je konzervativní pole, to samozřejmě je, a pak ty integrály nezávisí na křivce, čili bude úplně jedno, jestli zvolím za tu křivku gamma tohle. Tohle, jestli to budu stěhovat nějak složitě, ten výsledek bude pořád stejný, jo? Nebude to na tom záviset. Ale to my nevíme, jako, tak pojďme počítat opravdu z definice správné, tak si nejprve spočítáme silové pole. Síla je méně gradient potenciální energie, čili xová složka bude méně dvp podle x, což bude méně d podle x 1 polovina k
R na druhou je x na druhou plus y na druhou, což je méně kx. Ypsilonová složka toho pole, to bude stejný výpočet, jenom derivuju podle y, méně ky. No, kdybyste viděli jenom jednu z těch složek, tak si řeknete, to je harmonický oscilátor. Síla je úměrná výchylce a má obrácený směr. Tohle je takový zvláštní oscilátor. Já, když budu mít tělísko a vychýlím ho ve směru osy x, tak tady bude nějaká pružinka, která ho bude vracet a udělají se tady kmity. Když ho ale vychýlím ve směru osy y, tady bude jiná pružinka, která ho bude vracet. Čili to je takový prostorový oscilátor, kde ve všech směrech jsou pružiny, jako kdyby to těleso bylo zavěšené na nekonečně mnoha spojitých pružinách a kamkoliv ho vychylíte, tak bude vracet se zpátky. Jo. Ať ho vychylíte kam chcete, tak tam bude vratná síla do toho místa, kde bylo. Kdybych si tohleto pole kreslil, fx, fy, zkusím třeba modře pro změnu, no tak v nule bude nulový. Tady bude působit směrem do počátku. A čím budu dál, jak to na pružině bývá, tím to působení bude větší. Jo, čím je větší x, y nebo r, tak tím ta síla, která to vrací zpátky, je větší. Je to stejné jako na té pružině. Čím víc to vytáhnete, tím větší vratná síla působí. Či čím více vzdálíte z toho počátku, tím vám tady bude působit stále větší a větší vratná síla. No a nám jde o to spočítat mechanickou práci, když to tělísko odsud sem pohnu. Tak na to budeme potřebovat parametrické zadání té křivky. Tak jdeme na to. Obecný bod té křivky budu konstruovat z počátečního bodu, či tady budu na začátku, to je počáteční bod, no a pak se musím pohybovat po té křivce, čili ve směru vektoru b minus a. Jo, to je vektor, koncový minus počáteční, krát nějaký parametr u. To u mi bude běhat od nuly do jedničky. Zkuste si za u dosadit nulu, tak jste v bodě a. Zkuste si za u dosadit jedničku, tak jsem v a plus b minus a, jsem v bodě b. Či přesně tím u si šteluju, kde na té křivce jsem. Když u je nula, jsem v ačku, když u je jedna, jsem v bčku. No ale my chceme mít ten zápis sofistikovaný přes x a y, tak xová souřadnice budu a, to je malý a, yová souřadnice budu a je nula, teďko b bez a, tak xový souřadnice, xová bčka je nula, bez a je minus a, krát u, a ypsilonový souřadnice u Ačka je 0, u Bčka je B. Takže to parametrické zadání by mělo být x se rovná A méně AU, Y se rovná BU. Snad je to dobře, zkontrolujeme to. Za U dosadím 0. Dostanu souřadnice A0, to je ten bod A. A za U dosadím jedničku, dostanu A bez A, to je 0, 0 B, to je ten bod B. Takže je to v pořádku. Jo? To je parametrický zadání. A my teď nechceme žádný skalární element, žádný odmocniny. My chceme DL rovná se DX, DY, že jo? Takže dx bude rovno diferenciál Ačka je 0, méně a du a diferenciál y
bude BDU. Takže tohle je má křivka gamma. Tohle je můj vektorový element. A v tuhle tu chvíli je hotovo. Mám do toho integrálu absolutně všechno. Takže pojďme spočítat integraci. Takže vykonaná práce mezi těmi body A a B po té křivce gamma bude F krát DL, což bude integrál Fx dx plus Fy dy, to jsem rozepsal ten skalární součin po křivce gamma. Teď tam dosadím to pole. Fx je méně kx dx méně ky. Tak a tady je první chyba, kterou občas studenti dělají, že ten integrál roztrhnou na dva kusy a spočítají tohle a tohle zvlášť. Jo. V tomto případě konzervativního pole by to takový průšvih nebyl. Šlo by to. Jo. Ale obecně, když to pole je nekonzervativní, tak to nemůžete udělat. Vy máte křivku integrál druhého druhu, kde ty věci jsou spolu provázané a musíte tam dosadit tu parametrizaci a počítat tu integraci přes ten jediný parametr U. Čiže musím dosadit za to x, za to dx, za to dy, udělat z toho jediný integrál přes ten parametr U a ten spočítat. Obecně nemůžu ty členy trhat, byť když je to konzervativní pole, tak to jde, ale v jiném poli to nejde. Takže pojďme tam dosadit integrál méně kx. Tak x je a krát méně au. Dx. Dx je méně a du. Méně k krát y. Y je bu. A dy je bdu. Takže co všechno můžu povytýkat? Můžu povytýkat to káčko, to du je ve všem. Či asi vytknu minus k rovnou, integrál. A teďko tady je a krát minus a. To je méně a na druhou, minus au krát minus a, to je plus a na druhou u, a tady je bub plus b na druhou u du. Takže tím, že jsem tam důsledně dosadil parametrizaci jak do toho pole, tak do těch diferenciálů, tak jsem to převedl na Riemannův integrál přes to U. A meze budou meze toho parametru U. A ten nám běhá od 0 do 1. Čili ty meze budou od 0 do 1, až jsem to převedl na integraci přes ten parametr U. No a tato integrace, pokud jsem se nespletl a doufám, že ne, méně a krát a je méně a na druhou je jednoduchoučka. Takže výsledek bude méně k. Méně a na druhou, když integruji, je méně a na druhou u. Plus a na druhou u na druhou půl. Plus b na druhou u na druhou půl. Od nuly do jedný. Takže méně k. Když tam budu dosazovat dolní mez, tak mi to dá všechny tři členy nulu. Tak dosadíme horní mez, to jsou jedničky. Méně a na druhou plus a na druhou půl plus b na druhou půl. Takže tohleto dohromady nám dá méně a na druhou půl. Takže to budeme mít k a na druhou půl méně k b na druhou půl. Takže povšimněte si, že celkem bez nějakých větších problémů jsem schopen spočítat i křivkou integrál druhého druhu,
byť vypadá divně, má tam takhle různý diferenciály, všechno. Klíčem k úspěchu je tam dosadit tu parametrizaci. Dosadit ji jak do těch diferenciálů, tak do toho pole a tím to převedete na Riemannův integrál a ten výpočet je víceméně triviální. V tomto případě to můžu počítat ale i jinak. Pokud mi někdo zadal potenciální energii, no tak já samozřejmě vím, že to pole je konzervativní, když má potenciální energii a že vykonaná práce se musí rovnat úbytku potenciální energie. Či normálně přírůstek potenciální energie je VB méně VA, když je to s mínusem, tak je to potenciální energie v A minus potenciální energie v bodě B. No v bodě A ta vzdálenost od počátku je A, takže půl KR na druhou mě dá půl KA na druhou. Minus. No a v bodě B, ta vzdálenost od počátku je B, tak mi to dá jedna polovina KB na druhou. Výsledek je stejný. Já jsem sválně zvolil tento příklad, aby to bylo konzervativní, aby jsme si to byli schopni zkontrolovat, ale obecně stejným mechanismem můžete počítat jakoukoliv zběř tohoto typu i s FZ, DZ, nekonzervativní, ten postup je stále stejný. Parametrizujete křivku, dosadíte parametrizaci, dostanete Riemannův integrál a ten spočítáte. Čili ten postup je stále týž, akorát u těch obecných integrálů to nesmíte trhat a nemůžete použít, že je to minus rozdíl potenciálních energií, protože tam žádnou nemáte. Tak pojďme na další typ integrálu, to budou plošné integrály. Takže mějme nějakou obecnou plochu, kterou označíme sigma. Čili gamma jsem značil křivku, sigma značím plochu. A na té ploše já zavedu nějaký souřadnicový systém nějakých parametrů. Ta plocha musí být parametrizovaná dvěma parametry, že jo? Takže to sigma bude znamenat, že x bude funkcí dvou parametrů, y bude funkcí dvou parametrů a z bude funkcí dvou parametrů. Obecně můžu to zkrátit. Bod té plochy R lze zapsat pomocí dvou parametrů. Je to jasný, když mám křivku, tak se můžu po ní pohybovat jedním parametrem, když mám plochu, tak se můžu pohybovat ve dvou nezávislých směrech, či musím mít na to dva parametry. Když budu sledovat místa, kde parametr U je konstantní, tak to můžou být takovýhle, a já mám barvičky, tak parametr U bude modrý. Tak to může být takováhle nějaká síť čar. Na každý té čáře je jiná konstanta toho U. No a pak mám druhý parametr V. To bude parametr oranžový. To bude druhá síť čar. V rovná se konstantě. Či celou tu plochu takhle vlastně pokryju souřadnicovou sítí těch mých parametrů U a V. Či zase klíčem bude umět tu plochu parametrizovat pomocí dvou parametrů. A
jaký bude teď element plošky? No tak to je jasný. Když si za tu plošku vezmu něco hodně malého infinitesimálního, tady si ji takhle vybarvím, tak když to bude hodně malý až infinitesimální, tak mi nebude vadit, že jsou to oblouky, že jo. Splásne se to v nějaký rovnoběžník, protože i ty čáry, když budou blízko k sobě, tak budou rovnoběžný. A ten element plochy zase budu mít buď to skalární, což bude skutečná velikost té elementární plošky, no a nebo vektorový, to bude ta ploška přenásobená svou normálou, jo, která mi bude určovat vektorové vlastnosti té plochy. Že zase budu mít dva elementy a dva typy integrálů. Prvního druhu a druhého druhu, kde prvního druhu bude přes skalární elementy a druhého druhu bude přes vektorové elementy. No a ten klíč k tomu úspěchu je teď ten element najít a vymyslet, jak ho udělat. Stejně jako jsme to udělali u té křivky, předpočítali jsme si ten skalární element, to byla ta odmocnina, a ten vektorový, to byly diferenciály. Tak tady je to trošičku na první pohled složitější, ale ne zase o moc. Zkusme si jenom takhle cvičně naznačit, co by byla derivace R podle toho parametru U. R je obecný bod plochy, který je dán souřadnicemi x, y. No tak to je limita, když delta U jde k nule s R v U plus delta U minus R U lomeno delta U. Jo, to je derivace R podle U. No jo, takže já budu mít bod plochy na čáře U plus delta U minus bod plochy na čáře U, který jsou U, ty modrý. Jo. Či budu mít bod plochy na týhle čáře a na týhle čáře a udělám rozdíl těch dvou bodů. No tak to mě jednoznačně míří tímto směrem. To je dr podle U. Je to U na té následné čáře minus R na té následné čáře minus R na té předchozí čáře. Rozdílový vektor. No a podobně si můžeme udělat dr podle toho druhého parametru. Tak to nebudu vypisovat. Tam bude ve V plus delta V. Či to je to samý na té druhé straně. Či to bude takovejhle vektor. To bude dr podle V. No jo. Já jsem ale nakreslil přesně rozdílový vektor, který je odsuď podsuď. A to není pravda. R U plus delta U, ještě, on je to ještě dělený tím delta U, že jo? Či ten rozdílový vektor bude ta derivace krát to delta U. To je přesně odsuď podsuď na tom obdélníčku. Nebo co to je obdélníček, to není, ale nějaký zvláštní útvar. A tady odsuď podsuď přesně to bude muset být násobeno tím delta V. A když to udělám infinitesimální, tak já budu mít vlastně rovnoběžník. Protože když to bude nekonečně malý, tak tohle a tohle bude rovnoběžný a tyhle ty hrany taky, tím, že se mi to přimkne. No a máte rovnoběžník, kde znáte jednu stranu A a druhou stranu B. To vy samozřejmě nepochybně víte, že element plochy je tedy A krát B, že jo? Protože když udělám velikost, no tak to bude velikost A, velikost B krát sinus sevřeného úhlu.
A, B, alfa. To je přesně velikost této plochy DS. Velikost jednohokrát, velikost druhýkrát sinu sevřeného úhlu. Když to bude obdélník, ta alfa je 90 stupňů, dostanete A krát B. Když alfa bude 0, dostanete nulovou plochu. Čili jde to se sínem, ta plocha. Kdybyste si to chtěli dokázat, že to jde se sínem, tak si to takhle nařežete na obdélník, který umíte. Tohle to odstěhujete sem a doplníte dalším obdélníkem, který umíte, posčítáte a dostanete plochu toho rovnoběžníku. Ale to známý vzoreček, který se učí na střední škole, že plocha rovnoběžníku je velikost jedné hrany krát velikost druhé hrany krát sinus sevřeného úhlu. Takže snad jste to někde viděli. No a tím pádem já jsem hotovej, protože můžu napsat vektorový element, to bude dr podle u krát dr podle v du dv. Ten element má správnou velikost i správný směr, protože vektorový součin těchto dvou věcí bude kolmý na tu elementární plošku a směr to má správný. Čiže takto najdu vektorový element, či znamená to opět mý parametrizaci té plochy. Mám-li parametrizaci té plochy, tak jsem skončil, protože jsem schopen najít vektorový element a můžu počítat integrály. No a skalární element, ten už se mi tam nevejde, ale snad jo, vejde. Já to vyřeším jinak. DS, to bude velikost toho vektoru DS, to je všechno. Odmocnina skalárního součinu jeho ze sebou samým, čili odmocnina z DSX na druhou plus DSY na druhou plus DSZ na druhou. Takže máme oba dva elementy, skalární i vektorový, a můžeme zavést integrály. Takže plošný integrál prvního druhu I1 je integrál z nějaký skalární funkce fx ds. Jak se provádí výpočet? Tu plochu parametrizuji dvěma parametry. Najdu si ten element, který bude závislý na těch dvou parametrech u a v. Dosadím sem tu parametrizaci té plochy a komplet všechno převedu jenom na u a v. No a pak se mi to ztransformuje na integrál od U1 do U2, od V1 do V2. Tady bude něco, co je funkcí U a V, DU, DV. Čili zase to přijde na Riemannův integrál, ale dvojrozměrný, že budete integrovat jednou přes U, jednou přes V. Můžete použít Fubinovu větu, rozdělit integrace a tak dál. To už jsou jednoduchoučký záležitosti. Ale celý trik, jak přispět k úspěchu, je mít tu křivku parametrizovanou takovýmhle způsobem, najít ty derivace, najít vektorový a skalární element a pak už můžete počítat. No a integrál plošný druhého druhu k čemu by tohle mohlo být užitečný, ten prvního druhu? Budu mít nějakou zvlněnou plochu, která bude různě nabitá v každém místě, no tak za to F vezmu plošný náboj, zintegruji přes tu plochu a mám celkový náboj na té ploše. A nebo mi náboj nezajímá, zajímá mi velikost té plochy, no tak F položím rovno jedný a posčítám všechny ty elementy DS a mám velikost té plochy. Křivko je plošní integrál druhého druhu, I2 bude integrál přes moji plochu sigma. Dopište si tady, prosím vás, sigma, bylo vidět, že integruji přes tu plochu. KR DS. Tady je tečka. Čili je to analogie toho křivkového integrálu druhého druhu. Nasčítávám pole přes tu plochu ve skalárním součinu.
No a to jsme dělali minulou, myslím, nebo předminulou přednášku. Tohle není nic jiného než tok pole. Jo? Tok magnetického pole, tok elektrického pole. Integrace pole ve skalárním součinu s elementem plochy. Ukazovali jsme si obrázky, před minulou přednášku jsme to dělali, že když to pole má stejný směr jako normála té plochy, tak vlastně teče kolmo na tu plochu a protejká všechno. Když to pole bude mít směr kolmí na normálu té plochy, tak tu plochu líže a neprotéká tou plochou vůbec nic. Takže oba dva integrály jsme převedli na něco triviálního, protože sem dosadíte tu parametrizaci, za x, y, z dosadíte tyhle ty vztahy, tím celý to káčko bude funkcí U a V. A to DS, tam dosadíte tohle, a to je taky funkcí U a V, a převedete to na integrály DU, DV, či na normální Riemannův integrál. Zase samozřejmě tohle z toho je KX DSX plus KY DSY plus KZ DSZ. Musíte tam vidět ten skalární součin. Na ten Riemannův integrál dostanete, až tu parametrizaci dosadíte za všechna káčka a všechna Ska. Tak se vám to komplet převede na parametry U a V. Pojďme si na to udělat zase nějaký příkládek. Tak, já to smažu všechno. Udělám jeden příklad na plošný integrál prvního druhu a jeden na plošný integrál druhého druhu, abyste viděli oba dva styly výpočtů. Tak příklad první. Bude, určete plochu kruhu takže takhle budu mít x, y, tady bude moje plocha sigma, čili bude zadaná x na druhou plus y na druhou je menší nebo rovno než r na druhou a z rovná se nule. Či tohle je zadání mé plochy a mám určit velikost té plochy. Či to bude plošný integrál prvního druhu. A teď teda první musím udělat nějak tu parametrizaci. A tady se přímo nabízí parametrizace polárními souřadnicemi. Obecný bod uvnitř té plochy popíšu úhlem φ a vzdáleností r od počátku. Takže budu mít x rovná se r kosinus φ, y rovná se r sinus φ, z rovná se 0. Parametr u je r a probíhá od 0 do r. Oboje tam může být přítomno. Parametr V je úhel φ a ten probíhá od 0 do 2π. U 2π udělám kulatou závorku, protože to je ten týž bod jako 0, tak ať tam není dvakrát. Ale pro ten výpočet je to jedno. No a tím pádem v tuto chvíli už je to banalita. Jakmile máte nalezenou parametrizaci, tak už jenom postupujete podle toho návodu, který jsem tady udělal, podle té kuchařky. Takže najdeme si nyní tu souřadnicovou síť, jak vypadá. Takže když bude konstantní R, tak máte takovouhle souřadnicovou síť. A když bude konstantní Φ, ten druhý parametr, který jsme vždycky dělali oranžově, tak máte takovouhle souřadnicovou síť. Čili jeden ten element plochy, který hledám, je něco takového.
Kdybych to udělal ze šipkou, tak to bude velikost té plochy přenásobená normálu, která míří kolmo na tu plošku. Pojďme to zkusit. Tak spočtěme si dr podle u, podle toho prvního parametru. No tak to je dr podle r. Ten první parametr je r, že jo? Derivujme x podle r, zůstane nám kosinus fi. Derivujme y podle r, zůstane nám sinus fi. Derivujme z podle r, nezůstane nám nic. Či to je první z těch klíčových vektorů na tom plošném elementu, kam by mířil. Věděli byste, když derivuji podle r, tak by měl mířit ve směru rostoucího r, že jo? Zkusme si to třeba v tomto místě, jenom mimo ten kruh, abych viděl, kam to míří, tak úhel fi je nulový, že jo? Takže když fi je nulový, tak kosinus nuly je jednička, sinus nuly je nula, či bude to jedna nula, xová je jedna, takže mi míří takhle. Jo, skutečně míří v tom radiálním směru. Když to uděláte kdekoliv jinde, bude to tato hrana. No a ten druhý vektor, dr podle druhého parametru, naším druhým parametrem je tentokrát fi. Tak derivuji podle fi. Derivace kosínu je minus sinus. Derivace y je r kosinus fi. A nula. Takže mám ty dva základní vektory, které mě míří ve směru těch základních souřadnic. A teď uděláme plošný element. Takže vektorový element je dr podle r krát dr podle fi, takovýhle vektorový součin. A tady jsou součiny těch parametrů dr, dfi. Nebo du, dv, že jo? Jestli to je uv nebo rfi, to je jedno a to tež. Takže nám zbývá z těch dvou našich tady výsledků ještě sestavit vektorový součin. Takže to se bude rovnat. Takhle si uděláme 1, 2, 3. První vektor kosinus fi, sinus fi 0. Druhý vektor méně r sinus fi, r kosinus fi 0. Dr, d fi. No tak, první složka, tohle mínus tohle, to jsou nuly. Druhá složka, tohle mínus tohle, tady jsou nuly. A třetí složka je jediná nenulová. Tohle krát tohle, to je r kosinus na druhou fi. Mínus tohle krát tohle, to je r sinus na druhou fi. Kosinus na druhou plus sinus na druhou vám dá jedničku. Čili tady zůstane r, dr, d fi. Takže jsme dospěli k závěru, že vektorový element plochy je 0, 0, r, d, fi. My potřebujeme skalární element, jo? Ale nezahazujme ho, protože za chviličku udělám příklad na vektorový pole a druhýho druhu, takže on se nám bude hodit. Ale všimněte si, jak ten element vypadá. Kam míří? Míří ve směru osy Z, to je správně, že jo? To je tenhle ten vybělený, normála míří ve směru osy Z, směrem k vám. Čili ten element má správný směr. A má i správnou velikost. Když byste se na to podívali, tak ten element vypadá nějak takhle. Kde tato hrana je dr, takhle to pokračuje, tohle je dφ
A tenhle ten oblouček je RD fi, či dohromady ta ploška je zhruba R 1 krát druhá RDR dφ. Samozřejmě, když to bude infinitesimální, tak mi nebude trápit, že tam jsou obloučky, že tam nejsou pravý úhly a tak dál. Jo. No a jak bude vypadat skalární element? No tak velikost vektoru, který má jednu jedinou složku, no tak to je ta složka sama. Čili RDR dφ. Takhle prosím musíte postupovat u každé plochy. Za prvý parametrizovat, za druhý najít ty dva klíčové vektory, z jejich vektorového součinu vektorový element, no a potom si udělat velikost toho vektorového elementu a můžete počítat velikost plochy. Tak jdeme na ten náš kruh. Tak jeho plocha bude S kruhu bude integrál ds přes naší sigmu, což bude integrál r dr dφ. R mě běhá od nuly do r, φ mě běhá od nuly do 2π. Takže když přeintegruju přes r, dostanu r na druhou půl, dosadím horní mez, v dolní je to nula. Když přeintegruju přes d fi, dostanu fi, v horní mezi jsou to 2π, v dolní je to 0, čili tu známou notorickou pravdu, že plocha kruhu je πr na druhou, jsme dostali sofistikovaně z plošného integrálu prvního druhu. No a teďko příklad na plošní integrál druhého druhu. Takže příklad druhý. Takže zadám plochu sigma stejná jako v příkladu 1 a vezmu si nějaké vektorové pole, abych to mohl kontrolovat, tak vymyslím pole, nevymyslím nic, jenom to pole opíšu. Alfa y, beta z, gamma x na druhou. Nějaké obecné vektorové pole, třeba magnetické pole, elektrické pole, něco takového, obecné pole. A já mám spočítat integrál i2, rovná se integrál přes tu moji plochu, KDS. To jsou ty integrály, se kterými se setkáváte ve fyzice 1, ve fyzice 2. Všude tam jsou, že se integruje se skalárním součinem přes plochu. A to asi není žádný problém, protože to je integrál KX DSX plus KY DSY plus KZ DSZ. A teďko všude musím dosadit tu parametrizaci. KX je alfa Y a Y je, a to jsem smazal, ale vy si to pamatujete, X bylo R krát kosinus Fi, Y bylo R krát sinus Fi. Čili to jsem tam dosadil KX. Nikdy nesmím zapomínat, že za všechno musím dosadit tu parametrizaci, abych to mi převedl na parametry. A dSx, to je nula. Druhý člen KY, beta krát z, z je nula v té parametrizaci,
krát dsy, to je taky nula. A poslední dosadíme kz, gamma x na druhou, x bylo r krát kosinus fi, či to jsme dosadili kz, a dsz, tady jsem ponechal ten vektorový element, když jsme ho počítali, je rdr d fi. Kdyby ty první členy nevyšly nulový, bylo to něco složitějšího. No tak to jenom posčítáte, ale každý ten člen bude mít svý dr, d, fi, čili ta integrace už je jenom přes r a fi. No tak jo, tak je to integrace přes ty parametry r a fi, takže r běhá od nuly do r, fi běhá od nuly do 2pi. Integrujeme pole přes takovýhle kruh. No a co můžu vytknout ven? Gamu můžu vytknout ven. Když budu integrovat r-ko, tady je r na druhou, tady je ještě jedno r, r na třetí integrovaný je r na čtvrtou, lomeno čtyřma. A dosadil jsem rovnou horní mez, protože v dolní je to nulový. A když budu integrovat přes fi, tam je integrace d fi, no tak to je fi od nuly do 2pi, či dosadím horní mez, to je 2pi a je hotovo. Výsledek toho integrálu je gamma r na čtvrtou pi lomeno dvěma. Ještě si to jednou zkontroluji, r na druhou z r je r na třetí, r na čtvrtou půl. Podívám se do svých poznámek. Je tam integrál z kosinu na druhou, tady mi to vyšlo jinak. Ano, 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 ano. Tak takhle triviálně to nepůjde. Takže jsem ho přehlídl, ale nevadí. Takže to r na čtvrtou čtvrtin, to bylo jasný, doufám. To je r na třetí, dolní horní mez, r na čtvrtou čtvrtin. A tady nám zůstal integrál od 0 do 2pi, kosinus na druhou fi, d fi. No to je pěkně hnusný integrál. Ale naštěstí ho umíme převíst, protože každý ví, že kosinus na druhou plus sinus na druhou fi je 1. A kosinus na druhou fi méně sinus na druhou fi je kosinus 2 fi. Takže když to posčítám, dostanu 2 kosiny na druhou fi je 1 plus kosinus 2 fi, čili zbavím se druhé mocniny tím, že to převedu na dvojnásobný argument. Takže toto se bude rovnat r na čtvrtou čtvrtin. Co je špatně? Gamma. Z 1 plus kosinus 2 fi lomeno 2 d fi. No a to je radost tohle z toho integrovat, protože když to trhnete na dva kusy, tak kosinus 2 fi, to je integrace od 0 do 2pi, vlastně tam je to dvakrát prokmitne nahoře dole, půlka bude kladná, půlka záporná, to musí dát 0. Jo? Půlka té křivky je nad osou, půlka je pod osou. Čili tam mi zůstane jenom gamma r na čtvrtou čtvrtin integrál z jedné poloviny d fi od 0 do 2pi. Rozumíte tomu, to je periodická funkce. Když ji integrujete přes násobky periody její, tak musíte dostat 0. A tady to mi dá tedy v horní mezi 2pi, čili gamma r na čtvrtou čtvrtin 1 polovina 2pi, čili výsledek bude gamma pi r na čtvrtou děleno 4, což už souhlasí s mými poznámkami.
Takže já jsem tady jenom si nevšim, že tam ještě zůstal nějaký kosinus na druhou. Ale myslím si, že nejsou důležité tyhle ty dopočty. To už zvládne cvičená opice samozřejmě, protože to jsou rýmanovské integrály. Ale důležitý je umět tu plochu parametrizovat, z parametrizace té plochy vytvořit vektorový a skalární element a pak už můžete integrovat cokoliv. Pak je to pořád jedno a to samé. Dosadíte tu parametrizaci do všech polí, ať skalárních či vektorových, a do všech elementů, které se vám tam vyskytly, a tím to převedete na rýmanovské integrály. Tak a zbývá nám poslední, to jsou objemové integrály. To už jenom zavedu. Objemový element může být jenom skalární ve třech dimenzích, takže tam budeme mít jenom jeden typ integrálu. A teď jde o to, jak spáchat ten element toho objemu z dané parametrizace. Takže to si vysvětlíme. Takže objemové integrály. Tak budu mít nějakou množinu omega, třírozměrnou množinu, která bude parametrizovaná třemi parametry. X je funkcí u, v a dvojité v. Y je funkcí u, v, dvojité v. Z je funkcí u, v, dvojité v. Čili je-li to objemová množina, tak se musí mít možnost pohybovat ve třech nezávislých směrech. Jeden směr je parametr U, druhý směr je parametr V, třetí směr je parametr dvojité V. No a teď jde o to, jak vygenerovat nějaký element. To, co jsem kreslil v té ploše, že jsme měli souřadnicovou síť jedněch Uček a druhých Vček, no tak teďko budete třírozměrný, že jo, budu mít vlastně souřadnicové plochy, U rovná se konstantě, V rovná se konstantě a dvojité V rovná se konstantě a ty mě vytknou nějaký elementární objemový element, o kterém se musíme bavit, kolik je. No my využijeme už ten výsledek ze dvou dimenzí. Když jsme byli ve dvou dimenzích, tak když budete mít takovejhle útvar, který bude mít hrany A a B, tak plocha toho útvaru jako vektor bude A krát B, což znamená, že vektor normály a současně vektor té plochy bude mířit kolmo k té ploše. Takže ve dvou dimenzích takhle to máme zmáknutý a uděláme přes vektorový součin vlastně základnu toho třídimenzionálního paskvilu. No a ve třech dimenzích jak to bude? Tak a to zase narazí na mé znalosti kreslení. Tak já bych chtěl takovýhle nějaký kvádr. Tak přední stěnu smím nakreslit. Tady je to B. Zadní stěnu smím taky nakreslit. No, skoro dobrý, ne? No a tohle to je to Cčko, že jo, to je ta třetí hrana, která mi jde v té třetí dimenzi. A chci element takovýhleho základního kvádru, který je vlastně oblepen jednotlivými souřadnicovými plochami. No tak je to jasný, že v tomto směru teda mě míří normála na tu základnu. V tomto směru mi taky míří ten element DS, což je ta základna. To je udělaný z těch A a B. Tady mezi tím bude úhel alfa. No já teď potřebuji udělat objem, či vynásobit to tím Cčkem. A musím to udělat tak, co už nemůžu dělat vektorový součin, že jo? Proč? No protože tady výsledek toho vektorového součinu už je kolmý na tu plochu. Jo?
Takže já vycházím z kolmice k té ploše, čili mi to teď půjde s kosínem alfa, že jo. Bude to S0, to je ta základná. S0, to je velikost A krát B, krát velikost C, krát kosinus úhlu alfa. Když tam za alfa dosadím nulu, tak mám normální kvádr, který míří vzhůru. Jo, základna krát výška. Když tam za alfa dosadím 90 stupňů, tak žádný objem nemám, to se mi spláslo do roviny. Čili to s kosínem objem toho kvádru. Takže aha, já bych teda měl udělat S0 krát C, skalární součin. Jo, objem toho kvádru jde s kosínem. A jak to bude vypadat teda obecně? Ten element DV bude základna, to je plocha té základny, krát výška, což jde se skalárním součinem. A samozřejmě může se vám v principu stát, že vám vyjde záporné číslo, že to bude mířit třeba dolů, tak tam musíte dát absolutní hodnotu. Čili takhle vypadá element objemu. Třírozměrný. Obecný objem třírozměrného kvádru, který míří nejrůzněji šikmo. Takže tohle to je ta základna. S základny. No a k tomu se jako skalární součin přifaří ta hrana šikma. No a v našem případě to A bude dr podle udu, to je jeden ten vektor ve směru jedný té souřadnicové sítě. To B bude ve druhém směru. Z toho vyrobíme tu základnu, to už jsme dělali u plošního integrálu. No a to C, no to bude dr podle toho posledního parametru, který jsme tam zatím neměli. Takže objemový element zcela obecně parametrizovaného tělesa zadáte jako absolutní hodnota dr podle prvního parametru vektorový součin z dr podle druhého parametru, to celé skalárně, z dr podle třetího parametru, d první, druhý, třetí. Takže máte-li parametrizovanou třírozměrnou množinu, tak jste vždycky schopni to převést zase na Riemannův integrál, protože ten element toho objemu bude diferenciály všech těch tří parametrů, který vám běhají od někud někam každý. A můžu zavést tedy objemový integrál. Integrál přes mnohý množinu omega z nějakého skalárního pole fx dv. Což vypadá děsivě a většinou se studenti leknou, že tam jsou tři muří nohy, ale není to nic složitýho. Za tohle 100x dosadíte x jako funkci uv dvojité v, y jako funkci uv dvojité v, z jako funkci uv dvojité v, čili tu parametrizaci toho objemu tam dosadíte. No a za to dv dosadíte du dv d dvojité v, co jsme si ukazovali, a tím to převedete na trojný Riemannovský integrál, který je v mezích těch parametrů. Můžete si zkusit udělat sférický souřadnice a spočítat si objem koule. Je to úplně to tež, co jsem tady dělal v těch dvou dimenzích, jenom je to víc počítání prostě, ale je to principě jasný. Takže máme celkem pět druhů integrálů. Křivkový integrál ze skalárního pole přes skalární element. Křivkový integrál z vektorového pole přes vektorový element ve skalárním součinu, to je gamma, gamma, plošný integrál fds ze skalárního elementu, plošný integrál kds z vektorového elementu a objemový integrál přes množinu omega
FDV. Takováhle pětice integrálů vás může počkat, potkat, pokud budete žít ve třírozměrném světě. To udělám po přestávce v N dimenzích obecně. Jo, čili ve třech dimenzích ty integrace jsou, myslím, naprosto jasný. Máme pět typů integrálů, křivkový prvního, druhého druhu. Tohle je pro nasčítávání délky křivky, tohle je výborný pro práci, napětí, takovýhle věci. Plošní integrály druhého druhu, skvělý pro výpočet hmotnosti plochy, náboje plochy, nebo jenom velikosti té plochy. Druhýho druhu, výborný pro výpočty toků polí, tok magnetického pole, elektrického pole, rychlostního pole nějakou plochou. Na objemový integrál třeba zjistit hmotu tělesa, když nasčítáme hustota, DV, něco takového. Čili všechny tyhle ty integrály jsou nesmírně užitečný a my jsme už tady narazili na ty divergence rotace, že mezi nimi existují nějaké vztahy. A máme čas na přestávku nebo ne? My jsme začínali 9. 15, 10, 15. A je čas na přestávku teda. Takže uděláme přestávku a po přestávce bychom si udělali takový náhled na tohleto ve více dimenzích. Udělali bychom si integraci per partes v n dimenzích, potom vnější algebru a pak bychom si ukázali ještě přes metriku. Takže různý alternativní přístupy k těmhle integrálům, jak se dají počítat jinak, než třeba tou parametrizací. Dobře, takže to bylo takový úvodní, co se většinou používá na vysoké škole, tyhle těch pět typů integrálů. Pojďme teď se podívat na různé alternativní přístupy a hlavně napsat obecnou větu integraci per partes v n dimenzích, která je nesmírně důležitá. Tak nejdřív bych to asi napsal v jedné dimenzi, kde to každý notoricky zná. F s čárkou G plus FG s čárkou je FG s čárkou. To není nic jiného, než vlastně derivace součinu dvou funkcí. A když derivaci součinu dvou funkcí přeintegruji přes tu jednu jedinou proměnu, kterou mám k dispozici, tak dostanu integrál f s čárkou g dx plus integrál f g s čárkou dx. Přeintegruji to od nějakého a do nějakého b. Se rovná. No a tady dostanu, když derivace s integrací se zruší, tak tady zůstane f g v těch mezích, což znamená v horní mezi s plusem, v dolní s mínusem. Předpokládám, že tohleto jste všichni za svých studií někde potkali, integraci per partes. Většinou se to píše tak, že f s čárkou g rovná se, a tohleto se převede doprava, že potřebujete tu derivaci od jedné funkce dostat ke druhé. To k tomu dobře slouží, takže můžete napsat integrál f s čárkou g dx rovná se minus f g s čárkou dx plus to na těch hranicích. To, čeho bych se chtěl teď povšimnout, z hlediska těch n dimenzích, my tady budeme mít jednodimenzionální množinu omega, což bude nějaký interval od a do b. Čili ta naše množina je takhle odsuť podsuť a b. Já tu naší množinu udělám oranžovou. A z hlediska toho, co jsme si tady už vyprávěli, tak my zavádíme normály k množinám a vždycky jsou to vnější normály, že musí mířit ven. Takže k této mé množině bude tady normála mířit doprava a bude to plus jedna a tady bude normála mířit doleva, vždycky míří ven z té množiny, či bude to minus jedna. Je to všechno v jedné dimenzi, tak jsou to jednorozměrné vektory. Plus jedna, minus jedna. Čili ty normály vypadají takhle. No a to, co je tady vpravo, no tak to vlastně není nic jiného, než že to je
to FG v bodě B krát normál v tom bodě B plus FG v bodě A normál v tom bodě A. Ta normál vám tam udělá to mínus. Takže on to vlastně je celý integrál přes hranici té křivky, hranici toho intervalu, FG D0x, tady je to D1x, že jo? Tohle to jsou jednorozměrné integrace, tady to je nula rozměrná integrace, protože hranice tý mý množiny jsou pouze dva body, a to už není integrace, to je součet. Jo? Že hranice tý mý množiny jsou pouhý dva body, bod B, bod A, a takhle to můžu chápat, že je to integrace přes hranici tý množiny. No a když to pak dosadím, no tak je to FG v bodě B minus FG v bodě A, což je to, co všichni notoricky známe, takhle to píšeme, tu hranatou závorku. Jo, ale ta hranatá závorka nám supluje vlastně integrál přes hranici té množiny, kde ta hranice se skládá z pouhých dvou bodů. To můžete odhadnout snadno z toho, že tady je FG v bodě B minus FG v bodě A, že jsou tam pouze body té hranice. A je přesně přesčítáno, či to je integrál přes hranici. Ten integrál je nula rozměrný, takže je to suma. No a pojďme teď podobně se pokusit napsat obecnou integraci v n dimenzích. Takže df podle xk krát g plus f dg podle xk se rovná d podle xk f krát g. Tak tohle myslím, že mi každý zkousne. To je derivace součinu, nic jiného. Napravo mám součin dvou funkcí, derivuji podle k tý proměný, že je to derivovaná první funkce, druhá ponechaná, plus první ponechaná, druhá derivovaná. Je to obyčejná derivace přes součin dvou funkcí. No a teďko celou tuhletu rovnost zintegruji přes n rozměrnou množinu omega dnx. U těch n rozměrných integrací už si nebudeme hrát s počtem integrálních znamínek. Jo, jednodimenzionální integrace jeden integrál, dvourozměrná dva integrály, třírozměrná tři integrály, milion rozměrná už jenom jeden integrál a počet těch integračních znamení je dáno tady tím nkem, tím písmenkem n, kolik jich tam je. No tak jo, tak první výraz je jasný. Integrál df podle xk g dnx přes nulí n rozměrnou množinu omega. Druhý výraz je taky jasný. Integrál f dg podle xk dnx přes nulí množinu omega. Pocud je to stejný jako ta jednorozměrná integrace per partes, protože tady máte derivaci té levý funkce, pravá nederivovaná, a tady je to v obráceně. Stejně je to v perpartesování. Ale teďko v tom perpartesování na druhé straně byla hranice té množiny, ty dva body, A a B. A teďko to bude jiný. Tady je derivace podle xk. Jedna derivace zruší jednu integraci. Takže tady bude muset být dn méně jedna rozměrný integrál. Či zase to vede vlastně k integraci přes hranici té množiny, stejný jako to bylo v té jedné dimenzi. Je to n méně jedna rozměrná integrace. Jednu tu integraci mi zlikviduje ta derivace. Derivace s jednou tou integrací se zruší. Či je to n méně jedna rozměrná množina. Tady mi zůstane FG. Samozřejmě musel bych dokázat, že ta n méně jedna rozměrná množina je hranice té oblasti. A teď, když se na to podíváte, tak to nemůže být dobře. První výraz má index k, druhý výraz má index k, třetí výraz žádný index k nemá.
Jo? Nemůžete mít tři výrazy ve dvou, aby byl index k, v dalším nebyl. Proto jsem tady psal ten jednorozměrný případ, kde si snad pamatujete, že tady nebyl součin f a g, ale byla tady ještě vektor normály, vnější normály k té množině na té ploše. A ten vektor té vnější normály samozřejmě má kátou složku a to mi udělá ten index. Takže takhle vypadá integrace per partes obecně v n dimenzích, kdy nalevo je to derivovaná, nederivovaná, derivovaná, nederivovaná, derivovaná, stejně jako v jedné dimenzi přes množinu omega. Napravo je to stejně jako v jedné dimenzi přes hranici té množiny a stejně jako v jedné dimenzi je tam součin těch funkcí násobený normálou k té hranici. Nebudu dokazovat detaily toho, že to takto jde zapsat, to by bylo na delší dobu, ale v principu je to asi z toho jednorozměrného příkladu jasný, že to takhle musí fungovat a že to nějak moc jinak fungovat nemůže. A když budete potřebovat integrace v n dimenzích, tak vždycky se opíráme o takovýhle vzoreček. Ale já bych teď vám chtěl ukázat alternativní odvození Gaussovy a Stokesovy věty, který jsme si tady odvozovali už jiným způsobem přes ty toky, přes ty krychličky a bylo to dost takový upocený. Takže teď si to ukážeme elegantně přímo z té věty o integraci per partes v n dimenzích, protože to je brnkačka odvodit. A pak ukážu, odsud ukážu třeba Gaussovu větu a Stokesovou pak z vnější algebry, abyste oba ty přístupy viděli a s obou dokázali s nimi pracovat. Takže pojďme příklad. N zvolíme rovno třema, že vrátíme se do našeho třírozměrného světa. G zvolíme rovno jedný. Co nám zbyde z té integrace? Tak ten první integrál, tak omega se stane objemem ve třech dimenzích, bude objemový integrál. Df podle xk, g je 1, tady bude dv. Čili tohle zbyde z toho prvního integrálu ve třech dimenzích. Co zbyde z toho druhého? Tak když jsem řekl, že g je 1 a jedničku dejvu, tak z něj nezbyde nic. Jo? Tak ten druhý už je pryč. No a co nám zůstane napravo? Tady bude plocha, která je hranicí toho objemu, f krát g. F, g jsme říkali, že je 1, ní k ds. Je to dvourozměrný integrál, už jenom čili plošný integrál. Takže takhle to zůstane ve třech dimenzích. A tady už vidíte nějaký návod, že vlastně z objemového integrálu na plošný integrál, že jo? Což je vlastně Gaussova věta, že by to šlo. Kdybych to měl ve dvou dimenzích, tak to půjde na Stokesovu větu. No a teď to chce už jenom trošičku poštelovat. Tak za to F vezmu kátou složku vektorového pole A. A pak ještě posčítám přes to k od 1 do 3. Takže co dostaneme? Objemový integrál přes V dAk podle xk dv. A musím psát tu sumaci přes k? No nemusím, tady jsou dva indexy, takže se sčítá automaticky sumační konvence. Jo? Čiže můžete tam napsat sumu, nemusíte. Se rovná integrál přes S, který je hranicí té plochy. F jsme řekli, že bude AK, ní K, DS. Tak šácli byste, co je tohle? Derivace první podle první souřadnice plus druhý podle druhý. Divergence, jasně. Už vidíte, jak se nám tady noří ta Gaussovka. Divergence A dv rovná se integrál přes plochu, která je hranicí objemu, ta bude samozřejmě uzavřená, ta plocha, když je hranicí toho objemu. No a tady je nějaký skalární součin, ne?
A krát ds. Takhle se píše Gaussova věta v teoretické fyzice, protože většinou potřebujeme ten vektor normálně mít takhle venku a vázat ho s tím polem, ale většinou v těch elementárních kurzech fyziky se to takto nepíše. A tohle to se spojí, co to je element plochy krát jeho normála. To je vektorový element plochy. Čiže tohle to se spojí do jednoho velkého ds a máte integrál přes objem divergence ADV rovná se integrál přes plochu, která je hranicí toho objemu ADS. A to už všichni bezpečně poznáváte jako Gaussova věta. Čili Gaussova věta není nic jiného než speciální případ integrace per partes ve třech dimenzích. Jo? Je to velice jednoduchá, lehoučká záležitost. Ale doporučuji pro nějaký výpočty, když potřebujete něco dokazovat, tak tohle to radši rozepisovat jako A krát ní krát DS. Mít ten vektor normály provázaný s tím vektorem. Jo? Je to pro další výpočty jednodušší zápis. Nicméně, jako speciální případ integrace v N dimenzích jsme odvodili pro N rovno 3 Gaussovu větu. Stokesovu větu bych mohl taky odsud dostat, ale neudělám to, protože chci ještě vás seznámit s jednou krásnou matematickou algebrou, který se říká vnější algebra, spadá v podstatě do Liových algeber. A uděláme si takové hraní, ze kterého pak vypadnou všechny vztahy mezi integrály naráz. Takže vnější algebra. Tak my jsme zatím takhle měli odděleně diferenciály dx, dy, dz. Chápali jsme jako infinitesimální přírůstky. A když jsme pak chtěli z toho tvořit nějaké plošky, tak jste si udělali dx, dy, doplnili a tady jste dostali ds rovná se dx krát dy. Takovýhle věci jsme dělali, vektorový element plochy. A tady najednou vidím, že by se možná vyplatilo v tom vektorovém součinu, když to otočím, tak se mi změní znamínko, že jo? Či zavíst nějaký nový operace mezi těmi diferenciály, který by byly definovaný takhle, že dx, dy je nějaký antikomutující násobení diferenciálů méně dy, dx. Či zavádím novou operaci s diferenciály, kde ty diferenciály, když násobíme, tak záleží na pořadí. Kopíruje to vlastnosti toho vektorového součinu vlastně. A když budete násobit diferenciál sám se sebou, co to musí udělat? Věděli byste? No nulu, že jo, protože když je přehodím, tak je to mínus dx, dx a když výraz se rovná mínus sám sobě, tak je to nula, že jo. Čili kdykoliv udělám takovýhle násobení nový těch diferenciálů se sebou samým, tak musím dostat nulu. No a vlastně element plochy v tomhletom novém násobení, když udělám dx z dy, no tak to mi dá dsz, že jo, protože ta plocha míří v tom zetovém směru, ten element plošky. Jo, představte si to jako ten vektorový součin dx, dy, vyjde vám element plochy ds a zetová složka je ve směru z. No a teďko to můžeme dělat cyklicky. Po x plyne y, po y plyne z, po z plyne x, takže takhle můžu napsat dy z dz bude dsx
dz, z dx bude dsy. V principu nemusím to identifikovat s tou plochou, můžu si hrát jenom s těmi násobky diferenciálu jako s objekty. Můžu se přestat zajímat, co ty diferenciály znamenají, jenom udělat nějaká pravidla, říct, že budu mít teda lineární vektorový prostor, že ty diferenciály umím sčítat, že je umím natahovat nějakým vektorem, a že jim přiřadím nějakou další operaci, která má takovouhle vlastnost, že antikomutuje, a nemusím to stotožnit s tím vektorovým součinem. Může to být prostě nějaká jinak udělaná operace. Ale v každém případě tomuto se říká teda vnější algebra. Je to lineární vektorový prostor doplněný o takovouto operaci. Nepožadujeme všechny ty vlastnosti Lieové algebry, jenom požadujeme tu antisymetričnost. Je to taková jednodušší záležitost. No a s touhletou jednodušší záležitostí se dají krásně dělat integrace právě v n dimenzích. A napíšu takovýhle výraz. Integrál df přes množinu omega se rovná integrál f přes hranici omega. Tak, nejdřív to vypadá asi strašně divně. Já se pokusím to vysvětlit. Ono to kopíruje to, co jsme dělali. Jenom je to v jiném zápisu trošičku. My jsme v té jedné dimenzi, když integrujete takhle funkci, tak dostanete její hodnoty na hranici, že jo, fb minus fa, čili to je v pořádku, že jo. Když budu mít integrál f od a do b dx, tak se to rovná f od a do b. Či to přesně kopíruje ten vztah, jak tady je. Jo, tady máte nějakou integraci přes nějakou množinu, tady máte integraci přes hranici té množiny a vždycky vám jeden diferenciál musí zmizet. Že jo? Když jdete na hranici, tak je tam o diferenciál míň. Či když tady je jeden, no, tak tady není žádný, tady je d0 třeba. Ale to prosím vás, když jsme v n dimenzích, nemusí tak být. Samo to f může mít v sobě třeba nějaký diferenciály. Jo? Čili to f, když má v sobě diferenciály, tak tady je o jeden víc a tady je o jeden míň. Jo? To f může být výraz typu, jestli budeme odvozovat Stokesovu větu, tak to f bude KDL. Nebyla to nějaká strana KDL? Tak KDL může být. A těch zkratek problematických úplně naskakuje exponenciálně v poslední době. Takže když budete mít za to FKDL, a dokonce tady nemá být šipka, že jo, protože tady je vektor skalární, součin je to bez šipky, tak je to přesně ta situace, že tady máte diferenciál, či tady jsou ty diferenciály dva, jeden odsud, jeden z toho F, no a tady zůstane ten diferenciál v tom F, či je to v pořádku, tady jsou dva diferenciály, tady je jeden diferenciál, tady je plošný integrál, tady je integrál křivkovej. Či tady se jenom naznačuje, že tenhle integrál má o jeden diferenciál míň, takže když tady je Dčko, tak tady není žádný Dčko, ale další diferenciály můžou být skovaný v tom F. Je to taková obecná větička. No a my tuhle tu obecnou větu budeme teďko aplikovat pomocí vnější algebry na to KDL, či nechme si to takhle, jak to je. F rovná se KDL. Tak to každý víme, že je KX DX plus KY DY plus KZ DZ. Já tady pořád píšu šipku a tady nemá být šipka. To je nějaký. Jo, protože je to F jako síla, to mi nutí tam psát šipku. Jo? Ale není to síla, je to funkce F, je to výsledek skalárního součinu, je to bez šipky samozřejmě. Tak až tam zase bude šipka, tak na mě zavolejte, já ji briskně smažu.
A no tak doprava je to jasný. Tady bude KDL, integrál KDL. No to je nasčítávaný, to pole K podél křivky, to je nějaký křivkový integrál. To je, jak jsme to dělali ze Stokesovy, to je cirkulace vlastně počítaná. Dobrý, ale já potřebuju do levé strany DF. A tady začíná problém. Já to chci pojmout v rámci vnější algebry. Zatím to nepište. Jestliže tohle to jsou prvky vnější algebry, dx, dy, dz, tak jsou to nějaký objekty, se kterými mám definovanou tu vnější násobení. Jo? Že dx krát dy je méně dy, dx a tak dál. Ale to jsou pevné objekty té vnější algebry, takže ta diferenciace se bude týkat jenom toho káčka. Dkx, tohle je nějaká proměna, to pole je funkcí x, y a z, že jo? Tohle ne, to je objekt té vnější algebry. A teďko právě jsem říkal, nepište to, protože mě by se chtělo takhle obsat to dx, ale to už nemůžu. V rámci té vnější algebry nemůžu mít takhle dva diferenciály vedle sebe. Musí být mezi nimi ta střížka, protože ta vnější algebra mě definuje vlastně, co je součin dvou diferenciálů. Takže nově budeme definovat diferenciál ve vnější algebře takovýmhle způsobem, plus, a to už můžete napsat, dky z dy, plus dkz z dz. Je to jenom nová definice diferenciálu. Klidně tady můžeme udělat tři čárky. Takto ten diferenciál definuji ve vnější algebře. Netýká se těch prvků té algebry, dx, dy, dz, ty jsou fixní. Týká se těch polí, které jsou funkcemi x, y, z, ale diferenciál s diferenciálem nemůže mít neoznačený násobení. No a teď se podíváme, kolik to je. Standardními metodami spočtu tenhle diferenciál, to je dkx podle x plus dkx, aha ne, počítám diferenciál, dx plus dkx podle y, dy plus dkx podle z, dz, vnější součin s dx. A plus tady budou tři takovýhle členy další. Který nebudu vypisovat, protože dostaneme cyklickou záměnu z toho prvního. No a teď, když to roznásobím, ten první člen, tak máme dkx podle x, dx, dx. To je ale nula v tom vnějším součinu. Jo? Jači jeden element té algebry, když je to antisymetrický, se stejným elementem mi musí dát nulu. Dále plus dkx podle y, dy s dx, plus dkx podle z, dz z dx a plus ještě dva takovýhle členy. No jo. Ale my jsme si říkali, že dx z dy můžu chápat jako dz, čili dy s dz bude dsx, dz s dx bude dsy. Takže dz z dx je dsy. A kolik byste šásli, že je dy z dx, to tam minus dsz, že jo? Minus dsz. Aha. Tak to teďko dopíšeme už. Nevím kam, až nemůžu nic smazat. Sem to dopíšeme. Takže první výraz je nulový. Pak je tam dkx podle y.
minus dsz, pak je tam plus dkx podle z dsy. A to bylo z jedné té závorky. Ještě jsou tam dvě takovéhle závorky, které dostanu cyklickou záměnou, či další člen bude minus, z x se stane y, z y se stane z, ze z se stane x, plus dk, z x se stane y, ze z se stane x, z y se stane z. Tak to jsem rozepsal tu druhou závorku, co mi tam chybí. A ještě tu třetí, minus dkz podle x dsy plus dk yz x. Což se rovná, a teď si to seřadím, dsx to je tenhle člen a tenhle člen, dkz podle y začnu kladným, méně dky podle z dsx. Dsy to je tohle a tohle. Není. Tady je dsy. Čili kladnej je dkx podle z, zápornej dkz podle x, dsy, no a poslední je zetovej, tenhle s tímhle, dky podle x méně dkx podle y, dsz. A je hotovo, protože tohle je xová složka rotace, yová složka rotace, zová složka rotace, čili tady není nic jiného než skalární součin rotace k z ds. No tak to jenom dosadíme do té obecné formule. Takže to f bylo kdl. A byl to integrál přes hranici plochy, či nějaká uzavřená křivka. Ten levej integrál nám vyšel jako plošnej. A to df nám vyšlo rotace k ds. Samozřejmě, že poznáváte Stokesovu větu. Z té vnější algebry jsem schopen odvodit všechny ty věty, jenom musím správně volit za to f vpravo. Kdybych za to f nezvolil KDL, ale KDS, tak tady by mi vyšla divergence a dostal bych Gaussovu větu. A kdybych to udělal ve dvou dimenzích, přes plochu, tak bych dostal Greenovu větu. Či takhle vypadá obecná formule a přes tu vnější algebru si s tím můžete hrát a odvozovat si, co chcete. Tak, další alternativní přístup k výpočtu integrálu prvního druhu, ty jsou vlastně tři, křivkový, plošný a objemový, je přes metriku. Takže, přes metriku. Tak nepochybně znáte Pythagorovu větu dl na druhou je dx na druhou plus dy na druhou plus dz na druhou. Můžeme ji protáhnout do n dimenzí, kde tam bude první souřadnice na druhou plus druhá na druhou až n ta na druhou, čili dl na druhou bude dx1 na druhou plus dx2 na druhou až dxn na druhou.
Může se stát, že nebudu používat kartéský svět, těch x, y a z, těch kolmých os. Můžu používat nějaké jiné souřadnice, Q1, Q2 až Qn, obecné souřadnice. Mohou to být nějaký úhly, jakýkoliv parametry popisující mi ten svět. Asi budu požadovat, aby ty souřadnicové sítě byly dál navzájem kolmí. My jsme třeba používali R a Φ polární souřadnice. Když se na to podíváte, takhle máte R konstantní, takhle máte konstantní Φčka. Všude, kde se to protíná, jsou pravý úhly. Či budeme požadovat nějaký ortogonální souřadnice, které budou mít tuto základní vlastnost, tím se nám to výrazně zjednoduší a takový souřadnice jde vždycky najít. Třeba sférický souřadnice R rovná se konstantě jsou povrchy koulí, Theta rovná se konstantě jsou kužely rozvírající se, to je navzájem všechno kolmí, a Phi rovná se konstantě takový vějíř v azimutu ploch, je to všechno navzájem krásně kolmí. Ale s tou Pythagorovou větou mi tohle to udělá takový zvláštní věc, že se tady natransformují nějaký koeficienty G1,1, DQ1/2 plus G2,2, DQ2/2 plus a tak dál. A pak tady bude ještě G1,2, DQ1, DQ2 plus a tak dál. Čili ta Pythagorova věta nakonec bude suma přes KL, GKL, DQK, DQL. Sumaci psát nemusím, index K je dvakrát, index L je dvakrát, čili zjednodušeně můžeme psát DL na druhou, je GKL, DQK, DQL. Těmhle s tím koeficientům se říká metrické koeficienty. Neboli metrika. Můžete je počítat buď to přímo transformací z kartéského světa, anebo je můžete počítat nepřímo jenom z toho, že se budete posouvat v těch daných souřadnicových rovinách. Takže uděláme si na to příklad. Budeme mít polární souřadnice. X rovná se R kosinus Fi, Y je R sinus Fi, zaplať pámbu, takhle jenom dvě. Ta interpretace snad to ani nemusím už kreslit, tadyhle máte bod, ten má souřadnici X, souřadnici Y, toto je R, toto je azimut. Či buď to kartéský XY nebo polární RFI. No a teďko vzdálenost DL na druhou dvou takových bodů od sebe. Tady budete mít jeden bod, druhý bod, mezi nimi je DL. Bude rozdíl Xových souřadnic na druhou plus rozdíl Yových souřadnic na druhou. To je asi jasný. V tom souřadnicovém systému takhle budu mít dva body. Tak tohle je dx, tohle je dy a tohle je přepona dl. Čili přepona je kvadrát odvěsny plus kvadrát druhý odvěsny. No jo, ale my to teď převedeme do těch r a fi. Takže dx, to je dx podle r dr plus dx podle fi dfi, to celý na druhou. To je to mé dx plus dy, to je dy podle rdr plus dy podle fi dfi, to celý na druhou. No tak tam teďko dosadím dx podle r, to je kosinus fi dr
dx podle fi, derivace kosínu je minus r krát sinus fi d fi, to celý na druhou, plus druhá závorka dy podle r, sinus fi dr, plus dy podle fi, to je r krát kosinus fi, d fi, to celý na druhou. No a teďko teda se to pokusím nějak zkrátit, ten výpočet. Tak dvojčlen na druhou, to je první člen na druhou, kosinus na druhou, fi dr na druhou, jo? A tady bude sinus na druhou, fi dr na druhou. No tak to mi dá dohromady dr na druhou. Jo? První člen na druhou a první člen na druhou mi dají dr na druhou, kosinus na druhou plus sinus na druhou. Teďko druhý člen na druhou, minus minus je plus, r na druhou, sinus na druhou, d fi na druhou, r na druhou, kosinus na druhou, d fi na druhou, kosinus na druhou, plus sinus na druhou je jednička, plus r na druhou, d fi na druhou. To jsou ty gčka v tom obecném vztahu, jo? Tady je g1 a tady je gr na druhou. No a pak tam jsou ty crosschleny, dvakrát první, druhý člen, tak tam bude dr, d fi, dvakrát kosinus, sinus s mínusem. A tady bude dvakrát kosinus, sinus s plusem. Se nám akorát vybijou. Takže to je všechno, co jsme chtěli mít. Čili ta metrika grr bude 1, g fi fi bude r na druhou a gr fi bude g fi r bude 0. Čili to GKL, ta matice, bude 1, 0, 0, R na druhou. Všimněte si, že už to není Pythagorova věta, jak ji známe, že tam jsou všude jedničky. Kvadrát jedný odvěsny plus kvadrát druhý odvěsny. V těchto těch souřadnicích se tam natransformuje R na druhou. No a takhle to počítat z kartéských, to je přece zvěrstvo, když ten svět je mnohem jednodušší než kartéský, tak tohle to všechno smažeme a spočteme si to rovnou. Či budu mít jednu souřadnicovou síť, druhou souřadnicovou síť, a mám určit vzdálenost dvou bodů. Tady je jeden, tady je druhý. Takže si tady proložím tu souřadnicovou síť. Těmi dvěmi vyvolenými body. A tady jedna hranatý souřadnicový sítě, to je dr. A ta druhá hranatý souřadnicový sítě, takhle je to d fi, tohle je r, či tenhle ten oblouček je r d fi. To víte, že oblouk je poloměr krát úhel. Jo? Oblouk je vždycky poloměr krát úhel. No jo, no takže když se takhle zvětším, takhle mám dva body od sebe. Jedna ta odvěsna je rd fi, druhá je dr. A chci tuhle tu vzdálenost, tak dl na druhou je kvadrát jedný, dr na druhou plus kvadrát druhý. A mám stejný výsledek, s tím, že si to rovnou jenom takhle předpočtu. No a pokud znáte metriku, tak znáte metrické vlastnosti prostoru a platí taková větička, kterou dokazovat nebudu, a je to zase alternativní přístup k míře, že element míry dané množiny je odmocněná z determinantu té matice G a tady je součin všech těch parametrů, kterými ten svět popisuje.
I takhle se dá přistupovat k těm vícerozměrným integrálům, ale jenom toho prvního druhu, protože mi zajímají ty skalární elementy. Jo? Nedostanete ty vektorové elementy. Čili jenom k integrálům prvního druhu mohu přistupovat takhle přes míru. A abyste viděli, jak to funguje, tak si to zase ukážeme na nějakých jednoduchoučkých příkladech. Příklad první. Obvod kruhu. Tak asi tady stačí jediný parametr, a to bude nějaký úhel odčítaný od nějaký polopřímky. Tím se dostanu do libovolného bodu na té kružnici. Čili ten jediný parametr Q1 bude azimutální úhel φ. Ten jediný oblouček, který tady můžu vygenerovat, to je tenhle ten oblouček. Tady, když budu mít dva body blízko u sebe, toto je jejich vzdálenost od středu. Toto je dφ a ten oblouček je rdφ. Jo, úhel je vždycky oblouk ku poloměru, takže oblouk je rdφ. Takže to dl se rovná rdφ. No a pokud ten oblouk bude na té kružnici, která má poloměr velký r, tak dl se rovná rdφ. To malý r bude fixní a bude na obvodu té kružnice. No a jsme hotoví, protože to je naše metrika. Či ta metrika má jediný koeficient g, 1, 1, rovná se r. Matice o jednom jediném členu. No a element míry, d mí, no tak to bude element délky, protože se pohybuju po obvodu kružnice. Je to element délky, tak to bude odmocnina z determinantu toho g, součin všech parametrů, ale já mám jediný dφ. Tak. Teď jsem z toho trošičku zmatený, že mi to nevychází. Aha, a nevychází mi to proto, že tohle je sice dl, ale mi potřebuje dl kvadrát. To je r kvadrát dφ kvadrát. Vždycky jsme měli to v kvadrátech, takže ta míra má r na druhou. Jo, ta metrika je r na druhou. Dělali jsme Pythagorovu větu. Kvadrát přepony, dl na druhou. Jo, proto mi to nevycházelo. Takže dl na druhou je r na druhou dφ na druhou. R na druhou je jediný člen metriky. Takže když mám matici 1 krát 1, tak determinant z R na druhou je R na druhou. dφ, což je rdφ. Takže element obvodu kružnice je rdφ. Celý obvod kružnice je integrál rdφ od 0 do 2 pi. Což je 2πr. Tak pojďme to teď vyzkoušet na ploše kruhu. Ta metrika je pouze alternativa k té parametrizaci. Standardně ten kruh, tu kouli, to všechno parametrizujete, uděláte si ty vektory, spočtete si element a můžete integrovat. Ale pokud vás ta parametrizace nebaví, můžete k tomu přistoupit přes ten metrický koeficient.
Jdeme na to, plocha kruhu. Či budu mít dvě nějaké souřadnice, R a Fi. K danému bodu toto je R, toto je úhel Fi. A teď, když budu chtít vzdálenost dvou bodů, obecných bodů, tak se posunu v té radiální vzdálenosti, to je dr, a nebo se posunu v té vzdálenosti úhlový, to je pořád rd fi, to jsme tady měli už několikrát. Či posun v té radiální vzdálenosti je dr, posun v té úhlové vzdálenosti je d fi. Či když se posunu v radiální vzdálenosti, je to dr, když se posunu v úhlové vzdálenosti, je to rd fi. Takže to dl na druhou je jedna odvěsna na druhou plus druhá odvěsna na druhou. To jsme dokonce počítali z kartéských souřadnic s tím převodem. Nám tohle to vyšlo, před chviličkou jsme to dělali. Takže kolik je metrika? Matice 1, R na druhou 0, 0. No a element míry takovéto množiny bude tentokrát element plochy, je odmocnina z determinantu metriky krát diferenciály všech těch parametrů dr, dφ. Čili ds rovná se, když budu počítat determinant, to už je matice 2 na 2, to je r na druhou bez nuly, odmocnina z r na druhou dr, dφ, takže ds je r, dr, dφ. Snad si vzpomenete, že jsme ke stejnému závěru dospěli, když jsme to počítali přes tu parametrizaci té plochy, tak takhle vyšel plošní element, je to stejný. No a dál už je ten výpočet identický s tím, co jsme dělali před přestávkou. Celá plocha kružnice je integrál přes r, integrál přes fi, r, dr, dφ. Malý r mi běhá od nuly do velkého r, čili r kvadrát půl je integrace, fi mi běhá od nuly do 2 pi, čili integrace dá v horní mezi 2 pi, pi r na druhou. A pojďme s tou metrikou ještě v závěru spočítat objem koule, což je taky docela běžný těleso. Tak, zavedeme si sférické souřadnice klasickým způsobem. Když budu mít nějaký bodík, tak si udělám jeho projekci do roviny XY a ten bod popíšu. Bude to fialový bod. Popíšu ho odklonem od osy Z, vzdáleností do počátku a azimutálním úhlem v rovině XY. Čili to jsou mé tři parametry. Q1 je R, Q2 je theta, Q3 je fi. No a teď si vyrobíme tu skvělou Pythagorovu větu. Takže nejprve budeme zkoumat souřadnicovou síť R rovná se konstantě. No to jsou přece vnořený povrchy koulí. Jo, je to jasný, R rovná se konstantě, jsou vnořený povrchy koulí
A když se budete pohybovat ve směru R mezi dvěma povrchama, tak se pohnete o dr. Čili změna vzdálenosti ve směru R je dr. Tak pak budu mít jiný plochy. Theta rovná se konstantě. Tak množina všech theta, které jsou konstantní, to je nějaký kužel. Jo? Odklon od té osy Z je stále stejný. Takže to bude takováhle nějaká množina, kde tady je ten úhel theta. Jiná plocha s jiným úhlem theta bude jinak rozevřený kužel a ještě jinak rozevřený kužel. Či tyhle souřadnicové plochy budou rozevřený kužele. Kdybyste si zkusili v myšlenkách složit ten první a druhý obrázek vnořený povrchy koulí s takovýma kuželema, tak byste měli dospět k závěru, že kdekoliv se to protne, tak ten úhel bude kolmý, bude to 90 stupňů, budou se protínat v 90 stupních. Což kdybych dělal projekci do této tabule, tak to tady vidím, že jo. Jo, ty kužele mi dělají 90 stupňů. No a teď jde zase o to, když se v tom směru theta pohnu, okolik jsem se pohnul, no tak takhle si tady uděláme sem, tohle je R, tohle je D theta, čili oblouček je R, D theta. Takže když se pohnu ve směru theta, tak se pohnu o RD theta. To je druhá odvěsna z toho pomyslného kvádříku, který mi vytnou ty tři souřadnicové plochy. Ty tři souřadnicové plochy mě udělají kvádřík, když je. A co je ta třetí plocha? To je... Si hraju s barvičkama, protože mi to baví, ještě jsem neměl oranžovou. Fi rovná se konstantě. Tak fi rovná se konstantě, to je konstantní azimut v té rovině xy, to je takovýhle list, jako by list knihy. Jo? Či to budou takovýhle potvory. A jiný fíčko bude mít jiný, a další fíčko bude mít další, a tak dále. Či takhle vypadá soustava těch souřadnicových ploch, fi rovná se konstantě. Vy už víte, že tím standardem bych udělal derivaci libovolného bodu podle R, podle theta, podle phi, měl bych ty tři základní vektory, z toho si složím objemový element. Jo? Dva udělám vektorově a k tomu ten třetí přinásobím skalárně. Ale já to tak dělat nechci, chci to dělat přes metriku. Takže teď mě jde o to, když se pohnu v tom úhlu phi, tak okolik jsem se pohnul, o tenhle ten oblouček, že jo? Čili tady je d fi, tohle není r, to je nějaký ρ. Takže já se tady pohnu o ρ d fi. Pořád platí to samý, oblouk je úhel krát poloměr. No a to ρ, tak co to je to ρ? Tak já takhle ten jeden list tady nakreslím. To je jeden ten list. Tady je ρ, tady je můj klíčový bod, tohle je R, tohle je theta, tady je pravý úhel. Čili to ρ je R krát sinus theta. Jo, tohle to by bylo R krát kosinus theta. Tohle ta hrana je R krát sinus theta. Takže když se pohnu v úhlu fi, tak to bude R sinus theta d fi. Mám vše proto, a zase tyhle ty souřadnicové plochy budou kolmý na všechny předchozí. Fialový, zelený, oranžový mi tvoří soustavu tří kolmých ploch. No a obecná Pythagorova věta je jedna odvěsna na druhou plus druhá odvěsna na druhou
plus třetí odvěsna na druhou. Takže vidím, že ty metrické koeficienty budou u R jednička, u theta R na druhou, u fi R na druhou, sinus na druhou theta, všude jinde nuly. Jo, to jsou metrické koeficienty v Pythagorové větě, koeficienty u těch odvěsen. No a element míry. Jsme ve třech dimenzích, tak to bude objmový element. Bude to odmocnina z determinantu metriky. Součiny všech diferenciálů souřadnic dr, d theta, d fi. No a kolik je determinant z té metriky? Tak to je diagonální, tak to je součin na diagonále, čili r na čtvrtou sinus na druhou theta, dr, d theta, d fi. Takže to odmocníme. R na druhou sinus theta, dr, d theta, d fi. Celý objem naší koule, tedy bude integrál r na druhou sinus theta, dr, d theta, d fi. Takže když budu integrovat přes r, dostanu r na třetí třetin od nuly do povrchu té koule. Když budu integrovat přes theta, kolik je integrál ze sinus theta? To je kosinus theta. Je to tak? Není. Derivace kosinu je minus sinus, takže minus kosinus theta. A odkud kam běhá ten úhel theta? Tak nejmenší je nula, to míří v ose z, a největší je pi, to míří dolů. Jo? Čili od nuly do pi. A teď tady není fix, abych mohl dopsat to na tu tabuli bílou, takže ta třetí závorka integruji ve fi, tam nikde se fi nevyskytuje, takže to je fi od 0 do 2 pi. Azimut běhá od 0 do 2 pi. Takže kolik teda ten objem bude? Vzal jsem si kouly v těch sférických souřadnicích, čili to malý r běhá od 0 do poloměru té koule. Takže objem bude výsledek první integrace r na třetí třetin, v horní mezi to dá velký r v dolninu, minus kosínus, tak v horní mezi kosínus v pí, to je minus jedna, že jo? Minus minus, tak to bude jednička, a v dolní mezi kosínus nuly je 1, čili minus 1, ale dolníme si s mínusem, čili minus minus zase plus 1. Na poslední to fi, v horní mezi mi to dá 2 pi, v dolní nulu, čili 2 pi. Tak a teď to jenom posčítám. Dvojka, dvojka, to jsou 4 třetiny pi r na třetí. Takže jsme si ukázali vlastně mnoho přístupů k těm základním integrálům, ale jeden by měl ve vašich myslích dominovat. To všechno ostatní byly teoretické okrasy. To, co by mělo dominovat, je, že když potkáte křivkový plošný nebo objemový integrál, tak primárně tu množinu parametrizujete. Křivku parametrizujete jedním parametrem, plochu dvěma parametry, objem třemi parametry. Když to máte parametrizované, tak jsme si ukazovali návody, jak spočítat délkový element, skalární vektorový, plošný element, skalární vektorový, objemový element. Máte-li tyto elementy a máte-li pole, přes které integrujete, ať skalární či vektorové, tak do toho dosadím tu křivku, plochu nebo objem a převedu to na Riemannův integrál. To je naprosto základní způsob, jak s těmito integrály pracovat. No a pak byly věci takové nadhodnoty,
že jsme si ukázali, jak vypadá integrace v n dimenzích obecně, per partes, a tu integraci per partes v n dimenzích jsme potom degradovali na tři dimenze a odvodili jsme z toho Gaussovu větu jako takový byproduct, že to není nic jiného než vlastně integrace per partes v n dimenzích. Pak další, co jsme si ukázali, alternativní přístup přes takzvanou vnější algebru, že z diferenciály začnete zacházet jako s nekomutujícími objekty a s antisymetrickým součinem, že dx, dy je méně dy, dx a ty dva součiny diferenciálu chápeme jako plochu. A pak jsme si tu větu o integraci per partes n dimenzích zapsali v takové obecné formulce, že integrál df přes omega rovná se integrál f přes hranici omega, což je docela logický, že vám to vyjde přes hranici. A aplikovali jsme to ve dvou dimenzích na pole f rovná, a už je zase šipka, kdl, čili vlastně element cirkulace. Zjistili jsme, co je tento diferenciál, byl to dvourozměrný plošní diferenciál a vynořila se z toho Stokesova věta. Kdybych za to f zvolil kds a hrál si s těmi diferenciály, tak odvodím podobně zase Gaussovu větu. Je to všechno jednotný kabát. No a pokud se vám nelíbí vnější algebra, tak ji klidně můžete zapomenout. A když byste stáli před úlohou nacházet velikosti nějakých množin, což je úloha té integrace prvního druhu, ať je to délka křivky, nebo plocha, nebo objem koule, konec konců i přeintegrovaný přes nějakou funkci, obecný integrál prvního druhu, tak stačí si v těch daných souřadnicích nalézt metriku. Posouvat se ve směru jedné souřadnice, ve směru druhé, ve směru třetí, složit si Pythagorovu větu, odečíst si ty koeficienty, no a pak ten element míry v obecném počtu dimenzí je odmocněna z determinantu metriky a součiny všech těch parametrů, kterými tu množinu popisujete. Takže máte vlastně několik způsobů, jak se dobrat výsledku, ale vždycky by ten primární pro vás měl být ta parametrizace. Vzít tu množinu, parametrizovat ji a převést na Riemannův integrál. Tady bych dneska skončil a napříště teď nevím, co máme naplánováno, ale možná ty Besselovy funkce, to je asi věc, ke který se blížíme. Uvidíme. No, buď ty Besselovy funkce, nebo můžu vzít distribuce, to je další věc. V jednom nebo v druhém pořadí teď budou následovat Besselovy funkce a temperované distribuce, což jsou věci, které už se standardně moc neučí, takže přijďte, abyste to měli z první ruky. Zatím naschle.